Vítejte na Šumavě u Kašperských hor. Dneska se blíže podíváme na hrad Kašperk a půjdeme na prohlídku hradu. Na hradě jsou dvě hlavní a stály prohlídky. Ta první je Život na hradě a ta druhá, kterou jsem si prošel já, se jmenuje Proměny hradu a je soustředěna na historii stavby hradu. Jinak řečeno, hrad má dvě věže a i proto jsou dvě prohlídky. A tutíž je na vás, kterou věž s prohlídkou hradu si vyberete. Na hrad Kašperk se jinak dostanete i autobusem, který jezdí z náměstí Kašperské hory. A je to asi tak 7 minut autobusem a vystoupíte na zastávce České domky, kde je restaurace a taky velké parkoviště pro ty, kteří sem zajedou autem. A pak odsaď je to jen kilometr milně do malého kopce pěšky, co je úplně pohodová a krátká procházka k hradu Kašperk. Hrad Kašperk dal vybudovat Karel IV. V roce 1356 na severovýchodním výběžku kopce Ždánova u Kašperských hor. A hrad Kašperk je nejvyšší položený hrad v Česku ve výšce 886 metrů nad mořem. Karel IV. Pověřil stavitele Vita Hedvábného výstavbou hradu. Pomocí nějž mělo být snazší území chránit. Tudíž hrad Kašperk byl strážný hrad a úlohou hradu bylo střežit zemskou hranici s Bavorskem, ochránit významné náleziště zlata a zabezpečit důležitou obchodní trasu tzv. Zlaté stezky. Hrad Kašperk byl dostavěn v roku 1361 a pojmenován Karlsberg, nyní Kašperk. Po Karlu IV. Připadl Kašperk v roku 1378 Václavu IV., jenž hrad o rok později postoupil Janu Landgraběti z Leuchtenberga, jakožto částečně splacení dluhu. Ten na hradě několik let sídlil a částečně ho opravil. Dominantou hradu Kašperk je obdélný palác a na něj napojené obytné věže. Představují samostatný hradní jádro, které je obehnáno souvislým opevněním. Na hradní jádro se napojí i hradní nádvoří, sloužící jako hospodářské zázemí. A později byl hrad upravován různými přestavbami, především v následujícím století. Ač hrad královský byl Kašperk spravován šlechtou a ne královskou komorou, králové hrad i s přilehlým panstvím pronajímali tzv. Zastavním držitelům, pochopitelně věrným koruně. Držitelé hrad spravovali, udržovali nebo zde vykonávali právo popravce, které získali i s hradem. Později, především vinou nedostatku financí, rychle chátral a opadal, zatímco bylo okolní panství rozprodáváno. Dovršením tohoto procesu byl rok 1616, kdy byl již opuštěný a sátrálý hrad královskou komorou odprodán městu Kašperské hory. V jejíž majetku hrad zůstává až dodnes. Po roce 1616 hrad nikdo neodržoval. V průběhu 30leté války se zde pouze údajně ukryvali obyvatelé regionu. Na konci 30leté války bylo roku 1655 nařízeno zbourat všechny pevné hrady království. Hrad Kašperk sice nebyl zbožen,
ale do značné míry znehodnocen a poničen, jelikož si z něj obyvatelé brali cokoliv bylo potřeba. Hrad následně zhruba 200 let chátral. Teprve v druhé polovině 19. století se o něj začala veřejnost zajímat a několik vzdělanců o něm psalo publikace, nebo se jim v nich částečně zabývali. A od té doby probíhá až doposud na hradě rekonstrukce. Ten nejintenzivnější pak od 70. let 20. století a taky za poslední 20 let, co dělalo pod něj rekonstrukci. Pár zajímavostí. Stavitel Vít Hedvábný dokázal hrad Kašperk těsnat na 18 metrů úzký a 116 metrů dlouhý kamenný ostroh. Prohlídky hradu vedou na obě věže. Jedna prohlídka na západní věž a druhá prohlídka na východní věž. A tak si můžete vychutnat úžasnou vyhlídku na Šumavu a řadu horských vrcholů. Třeba na Velký Roklán, Poledník, Ždánidla, Svatobor či Vali, na kterých stávalo keltské hradiště. Ještě na vyšším kopci než Kašperk stojí Vítkův hradek nad Lipnem s nadmořskou výškou 1035 metrů a je skutečně nejvyšší hrad položený v Čechách. Jenže ho založili Vítkovci a mezi králem a šlechticem vždy býval rozdíl, proto nejvyšší položený královský hrad byl a bude Kašperk. Za totality Vítkův hradek díky své poloze sloužil jako letecká pozorovatelna. Pořadí všech nejvyšších položených hradů v Česku, ale Kašperku nepatří ani druhá příčka. Na té se drží ruina hradu Kunžvart. Zřícenina Šumavského strážního hradu na výběžku hory Strážny nad Zlatou stezkou, nedaleko Strážného. Výš leží i Koberštejn, 912 metrů. Zřícenina hradu bratislavských biskupů, poblíž Rejvízu v Jeseníkách. A já se budu s váma pomalu loučit. Jako obvykle, když se vám video líbilo, tak dejte like, nebuďte líní. A kliknete na tlačítko odebírat. Tím mě můžete podpořit v tom, co dělám. Tak zatím, čus.